Vítejte u dnešního testovacího videa tady téhleté Buginy 1:10 Violent Speed Racing 4WD. Taková trošku kopie X-Raye, ale za mě velice zajímavě zpracovaný podvozek, jak bylo v tom úvodním seznámení. Kovový šásko, kovový držáky tlumičů, olejový kovový tlumiče, dokonce tady, jako co se týče geometrie, opět kovový, takže za mě, samozřejmě nemluvím o poloasách, ale teď jsem to nabil a teďka tak, jak to je, s tou setovou výslečkou, to zkusíme projet tady na té dráze, víme, že je zrádná. Oproti mě Haimoto, to má menší kola, má to tedy trošičku nižší jakoby světelnost, ale to nebudeme řešit a jsou zvědavé, jak to pojede. Pojedeme v podstatě na plný výkon. No, tak uvidíme, jak se s tím porve. Samozřejmě tady ta dráha je dost obtížná na jízdu, ale tady na té Bugině jsou vlastně vzadu piny, vpředu je to trošku hrubší vzorek, ale uvidíme, takže. Musíme ještě vytrimovat trošičku řízení, aby nám to jelo pokud možno co nejrovněji. No a zkusíme to projet. Jo, tak jenom to teďka nejdřív seznamovací jízda, jak budou tlumiče pobírat nerovnosti. Krása. Nic, co bych neznal. A je to samozřejmě 4WD. Výborně. A to jedu teďka tak na třetinový výkon, jo? Takže zatím se seznamuju s dráhou, nicméně gripu je tam dostatek, v podstatě je to jako Haimoto. Tady v tom nevidím žádný problém, driftuje to tak nebo tak. Výhoda je, že je po dešti, tak to tak moc nepráší. A teď se to málem přehodil na předek. Tak zkusíme projet tu dráhu celou. Ona vede vlastně, ta dlouhá dráha vede tadyma a pak je tam ta zkrácená verze. Ale když chcete je trošku smysluplně, tak i s touhle Buginou, byť má výkonu spoustu, tak musíte tak třetinu výkonu, abych nějak se rozumně svezl. Ale zatím dobrý, vidíte, že doskok je bezproblémový. Jde to napředek, přesně tak, koukám na to. Jo, tady jsem vám chtěl ukázat, kam se jede, to je ta zkrácená verze, tady je klopenka, která vás takhle vyhodí. No, ale nechová se to nijak nestandardně nebo něco, že by to bylo lepší než Haimoto, ne. Tady ta dráha je tak složitá, že... No a teďka, když třeba teďka pojedeme, tak normálně to vyjede bez problémů, třeba tohle stoupání, úplně v klidu. Když pojedete krokem, tak vidíte, že pokud je pevný podloží, jakože tady není zrovna ten písek, tak ta Bugina, a teď se dostala do problémů, ale když pojedete krokem, tak nic, dobře, ale jinak vyškrábe se, jo, to není problém. A teďka zkusíme tady ještě vyjet. Pokud pracujete s plynem, 4WD, prostě vám to zachrání, takže tady Bugina dokáže zvládnout i tohleto. Prostě se vyškrábete v podstatě kdekoliv. Ale říkám, pokud to padá na předek, tak to znamená, že při skocích se bude muset pracovat s plynem, aby to padalo na všechny čtyři. A nebo, tak jak se učím já ze svou Haimoto, při odskoku přidat plyn. To je to umění těch lidí, kteří jezdí ty závody nebo se tomu věnují, že dokážou to auto ve skoku stabilizovat tím brzdou plynem, aby vám vlastně dopadlo na všechny čtyři. No, ale to já samozřejmě neumím, já nejsem žádný jezdec, který to zvládá, ale třeba teď se mi to nepovedlo, pardon, omlouvám se, dobrá zpráva, Bugina na kastli má ochranou folii, takže zatím se bude jezdit folii a pak se to bude sundá. Takže takhle jste viděli, že se nemá jezdit, ale každopádně zase je to Bugi, která je určitá na provoz venku, takže musíte počítat s tím, že občas se vám to stane, ale jinak, když ji vezmeme na trávu, tak to už bude jiný level, protože na trávě má každá Bugina lepší přilnavost. To znamená, tady vidíte, že teďka zmizla ze záběru, kde ho mám. Já nevím, kde ho mám. Halo. Dokázal jsem mu převrhnout, ale on je tady velký rantl. Mluvím o tom, že tady, když budete mít zpevněný travnatý povrch, tak tady to auto jede úplně perfektně. Vidíte, že není problém s tou adhezí.
Jo, a dokonce vám to jede jako sekačka i v té hlubší trávě, takže a brzda je perfektní, takže zase tohle auto, neřešíte nějaký povrchy, samozřejmě má i zpátečku, pozor, na zpátečku to jede asi třetinovým výkonem, což je výhodný, ale dopředu, když to rozjedete, za mě jako dobrý, zase je tam 3000 dvoučlánek. Záleží na stylu jízdy, ale já jezdím třeba na 2000, když tomu nebudete moc dávat, tak si zase těch 15 minut, možná 20 zajezdíte. Ale za mě i tohleto zase je normálně pro hobby účely úplně perfektní auto, ze kterým samozřejmě můžete zažít spoustu zábavy, potenciál na drift to má a já si myslím, že dobrý. Takže za mě dobrý. A kdybyste si chtěli chránit to kovový šásko ze spodu, tak zase můžete tam nalepit nějakou folii, jo, abyste si to jako chránili, ale i tu folii časem sedřete. Museli byste jezdit po trávě a ne po takových šotolinových tratích, ale sakra, je to bugina a musí se s ní prostě jezdit prostě v terénu, že jo. Takže za mě jako dobrý a funguje to tak, jak je to z krabice, nastavený, funguje to velice, velice dobře a když aj vezmete to auto a hodíte to, tak vidíte, že ty tlumiče, ten doskok krásně vytlumí, jo, to prostě jako dobrý a ještě si to můžete nastavovat do tvrdšího, do měkčího, takže za mě jako dobrý. Takže já děkuju Láďovi za zapůjčení tady tohohle modelu, že jsem ho mohl představit. Mimo jiné ochranné folie jsou teda i tady na těch discích, takže zatím to tam necháme. No a teď se jdeme projet spolu. Takže děkuji za pozornost a uvidíme se u nějakého dalšího videa s tím, že teď už si dáme společnou jízdu Haimoto versus Violet. To bude taková porovnávací zdále. Tady si můžete všimnout, že ty moje kola jsou fakt vyšší, takže já mám jako větší světlost, ale lítat tam po té dráze nám to bude oběma. To bude taková vyrovnaná jízda. Tak jo, ještě jednou díky za pozornost a mějte se pěkně.